výborně. Jako den a noc, když srovnáme domácí a venkovní zápasy ve čtvrtfinále, dnes opět jednoznačně Olymp vyhrál. Ptám se na příčiny Marie Kozubíkové. Tak věděli jsme, že tady to rozhodně nebude lehký zápas, ač poslední jsme vyhráli my jednoznačně, ale že tady místní hala je podporuje a tady hrajou jinačí volejbal. Začátek jsme na ně nenajeli tak, jak jsme mohli, protože byli jsme méně agresivní, ale koncentrace tam byla. Ale nestačilo to, že my prostě musíme zapnout víc, každý trošku začít víc pracovat a přidat prostě každý ještě víc, protože to nestačí. Máří dneska v tom druhém a v tom čtvrtém setu jasná dominance, dohromady 12 S domácích a 15 bloků. Čím to podle tebe tak extrémně velké množství? Pak je to jako o naší hře. Oni už nás mají jako načtený, ale jako stejně jak my, už je to jako právě, není to první zápas. Ale to je naše, že jsme potom jako začneme zmatkovat, nebo není to tak přesný a jde o naše hlavy prostě, aby jsme zapli. Maří, jak jste na tom před právě tím čtvrtečním domácím zápasem fyzicky? Tak jako jde vidět, že už to pokračuje ta série, že je delší. Nejlepší bylo, kdyby jsme to urvali na 3-0 zápasy, což se nestalo. A teďka to bude náročný, máme nějaké zranění nebo nějaký jako únavu. Ale to určitě je i na straně Olympu, takže musíme se přesto kousnout, protože teďka je ten zápas, kde se není na co šetřit. Máří, ty už to trošku nakousla. Můžete se vlastně ještě v této sérii něčím překvapit? Překvapit přímo ne, nějakou herní taktikou, systémem hry. Je to právě teďka už jako o tom nasazení, který oni mají, jak jako vypadá, že je vyšší a tím se dostávají psychicky nad nás. Takže překvapení úplně žádný čekat nemůžeme, protože teďka nás porazili, víme, co hrají, jak když chcou být oni úspěšní, takže překvapko snad nebude. Máří, bude platit asi i to podobné, co teď je v pátek, to znamená vlídnout do toho zápasu tak třeba jako Vinci, kde jsme vedli vlastně 11-0. Jo, začátek zápasu bude rozhodující, ten nám hrozně pomáhá psychicky, právě fyzicky, že se pak nevyčerpáváme dlouhýma výměnama. A když máme určitý náskok bodový, tak pak se nám to líp jako dohrává do konce, jednotlivý sety a celý zápasy. Díky za rozhovor. Taky děkuju.